sluníčkový a radostný den, milí diváci. Přeji proto, protože máme ve studiu našeho oblíbeného Tomáše Borla. Ahoj, Tomku. Ahoj, zdravím. Ahoj. My jsme se teda vlastně dlouho neviděli. A tak jsem si říkal, že i tohle je moje taková úžasná premiéra v této krásné budově a v Cestách k sobě, protože jsme vždycky natáčeli prostě někde venku. A já jsem moc rád a jsem vděčný za to, že se dneska i vlastně osobně potkáváme s Alžbětou, i když jsme se potkávali velice dlouho, ale je fajn se potkat i právě v tomhle čase, v tomhle videu a předat vám nějaký krásný poselství. To určitě a ty vždycky, protože ty jsi pro nás takový sluníčko anebo srdíčko, my ti říkáme, protože prostě, když přijdeš, tak se všechno rozzáří a každému se uleví. Jak to děláš, Tomáši? Tak, my jsme se už vlastně o tom tak nějak bavili, než jsme začali to natáčení. Já vnímám, že je nádherná cesta prostě srdce. Mm-hmm. A že to srdce je vlastně alfou a omegou naprosto všeho. Je tam veškerá ta inteligence. To je. A já jsem si říkal, že dneska bych chtěl hlavně hovořit o té autenticitě, právě o té přirozenosti. To znamená, že se mnou se to tak krásně táhne od malička a tam jsem vlastně zpozorovával už tu otevřenost toho srdce. To znamená, vnímal jsem jeho nějakou frekvenci, akorát jsem si to neuměl vlastně definovat, že jo, prostě to tělo nějakým způsobem malý, ještě nemá, ještě ten mozek nejde takový, aby to všechno dokázal nějakým způsobem schroustat. Ale je pravdou, že když jsem nastoupil vlastně jako kdyby, řekněme, do této reality, do tohoto světa, tak jsem si hodně pamatoval, řekněme, kde jsem skončil. To znamená, já tomu říkám, že prostě jsem si uchoval semínko vlastně vědomí ukončení jako života, řekněme předchozího, a přesně jsem na něj navázal. Takže pro mě je taková... Ty jsi si fakt jako dítě vzpomněl na minulý život. Jo, to je úžasný. Jo. A byl aspoň ten život dobrý, ten minulý? No, já vím, že hodně těch životů, což teď nechci říct, že by to byla jako kdyby fráze, jsem hodně zasvětil opravdu jako tomu Bohu a duchovním cestám. Víte, pro mě je to taková jako přirozenost, jako když květina saje vodu, mm-hmm. tak pro mě jako vlastně ta duchovní cesta je vlastně taková voda. Mm-hmm. Není to tak, že jsem se do něčeho musel nutit, ale cítil jsem, že to je moje součást, která se mnou už přišla vlastně na tu cestu. Takže já se dokážu představit, že jsi byl meditujícím v chrámu. Tak, hodně. A já tě tam vidím nějak, ale někde v Indii, takový ty oblasti hinduistický. Hodně těch životů vlastně takhle bylo, ale přesně já jsem viděl, kam mám pokračovat. A samozřejmě teď se vrátím k tomu pozemskému, takže jsem chtěl pracovat vlastně s kytkama, což se mi všechno naplnilo. A zároveň mě to přirozeně vedlo i jako kdyby do té duchovní cesty. A jenom vlastně do toho srdce. Protože celou dobu vnímám, že proč jsem řekl, že to je alfa omega všeho, protože to srdce, řekněme, obsahuje DNA samotného Boha, našeho stvořitele. Mm-hmm. Řekněme, že srdce je božská technologie, která předčí všechny technologie našeho světa. To znamená, můžeme mít prostě ty nejvýkonnější počítače, můžeme mít všechno a všechno bude technologicky fungovat. Přesto Bůh stvořil jednu tu nejkrásnější technologii a tím je naše srdce. A do každého srdce vryl mimořádný vzkaz každému člověku a tím je vlastně láska. Hmm. Abychom se navraceli domů a řekněme, že to srdce, proč já říkám, že je to ta samotná inteligence, v tom srdci jsou vlastně esence toho Boha. A my se dneska chceme vrátit i k tomu, jako pozitivně vás všechny naladit, protože vám tímto videem posíláme obrovskou vibraci srdce, která naprosto zjemňuje hmotu a samozřejmě vše se stává skutečností. A ta esence v tom srdci, řekněme, já tomu říkám taví hmotu. Když se máme modelínu, koupí si nějaký dítě modelínu prostě někde v obchodě, tak samozřejmě, než začneme modelovat, tak furt má stejnou, řekněme, konzistenci, je furt stejný. Ale jak s ní začneme pracovat, tak vlastně vytváříme si z toho různý zvířátka a tak dále, jakoby z té modelíny.
A řekněme, že to srdce má tak vysokofrekvenční náboj, řekneme hlubokou esenci toho Boha, že vlastně ona taví tu hmotu. To znamená, veškerá vlastně ta frekvence toho srdce nás uvádí do pohybu v toho života. To znamená, že se pak je schopna lámat realita. Takže chtěl bych říct, že je to samozřejmě o tom pozitivním myšlení, ale já za tu dobu tím, jak od malička jdu tou cestou v srdce, tak jak si ty myšlenky nevycházejí z mý hlavy, ale jsou stvořeny vlastně v tom srdci. Vůbec, jako řekněme, ta energie nevyjde z té hlavy, ale z toho srdce. A tím se to vlastně všechno je schopno uvíct do pohybu. Prosím tě, no? Tomášku, já úplně vidím, jak ty skrze tu svoji lásku prostě měníš realitu, měníš osudy lidí. A ty máš totiž ještě jeden obrovský dar, nejenom to srdíčko, ale i obrovský a zdravý vnitřní dítě. A víš, že se prostě raduješ ze života. A já už tě znám x let a já jsem na to je obdivovala, jak ty jsi rád na světě. Jo, jo. A to je další dar, který máš, nejenom srdíčko plus to vnitřní dítě. A já si myslím, že to je ruka v ruce, že to patří k sobě, vnitřní dítě a srdce. Určitě ta radost, protože když přicházíme na ten život, nebo do toho života, tak radost. Dostáváme výjimečně každou vzácnou vteřinu. Každá, přátelé, vteřina je vzácná. Důvěřujte každé této vteřině, protože ona se v tento život už nikdy nevrátí a je velice blahodárná a blažena. A my jsme tady proto, a každý jsme oblík toto tělo právě proto, aby jsme každou tuto vteřinu naplňovali. Aby jsme plynuli v tom srdci. A to je to, že jsme v úžasné době, v úžasné nové éře, kdy já říkám, že se v tuto chvíli tady nacházejí dvě reality. A to znamená skutečně ta realita, kdo chce skutečně kráčet v tom srdci, protože o ničem jiném to není. My se navracíme do své přirozenosti, my se navracíme do toho srdce. A s tím souvisí ta radost. Jestliže jsme a králujeme vlastně v tom krásném království Božího v tom srdci, protože takhle jsme obrovsky blízko tomu Bohu. Teď víte, co je krásný, co je na tomto nejkrásnější, že se tady i takhle bavíme. A tak já vždycky vnímám i ty vnitřní procesy. Takže člověk vlastně neustále v té komnatě toho srdce. A právě v tuto chvíli probíhá ten rozhovor s tím Bohem. Ten probíhá každou ve své podstatě vteřinu. To je totiž ta přenádherná komnata. To je to, kde se skutečně vždycky dovoláte, kde je zpovědnice, kde je prostě naprosto všechno. A to člověka vlastně dělá šťastným, protože samozřejmě se dějou také prostě neustále očišťující procesy. Takže když jsme v tom středu, tak vlastně se radujeme ze života. Jsme tam, kde jsme. Proto, přátelé, nestrácejte čas v tom životě, opravdu konejte to, co vás naplňuje, to, co chcete žít. A i když se vám zdá, že to je třeba těžký, není to těžký, protože srdcem vyjadřujeme celou naši podstatu a vyjadřujeme s tím celý náš život. Tak prosím tě, co by si poradil lidem, kteří vůbec nemají radost ze života, kteří tady ani nejsou rádi na zemi, kteří to tady vůbec nemají rádi na zemi? Co bys jim poradil? To je docela i obrovsky těžký, protože já šťastný jsem, radostný jsem, ale vnímám, že tam může být víc těch věcí, protože je potřeba říct, že každá duše je naprosto individuální. V každé té duše se nacházejí, řekněme, individuální procesy. Takže tam to může být víceméně z nějakých třeba předchozích příčin, proč jsem oblík vlastně toto tělo, proč se mi určitý vlastně věci jako kdyby nedaří. A je jedna určitá důležitá věc, kterou bych chtěl říct, na každém kroku záleží. To znamená, byť lidi si myslí, že v běžném životě každý ten krok, který ujdou, je naprosto zbytečný. Ne, každý krok je naší součástí a každý krok i v tom předchozím životě je velice důležitý k tomu budoucímu kroku, k tomu pozitivnímu. To znamená, na každém životě záleží a na každý prostě
naší cestě záleží. Takže jestli si někdo říká, teď to prostě nemá smysl, tak ba naopak, bych se hluboce ponořil do samotné podstaty, do té hluboké sebereflexe a hledal tam vlastně, ne ani hledal, pokoušel vstoupit do té své vnitřní podstaty, aby tam ta radost byla, protože náš vlastně úkol je vrátit se do domu. A ten domov, ten ráj, vlastně můžeme zažívat již za tohoto života, protože zase se vracíme zase k té vzácné komnatě toho srdce, protože není to jenom jedna komnata, musíme říct, že tam je několik komnat a že srdce je od těch nejnižších a těch až po ty nejvyšší stupně. To znamená, srdce ovlivňuje samotný ty nejenom emoce, pocity, myšlenky, ale jestliže chceme vstoupit do těch vyšších vlastně pater toho života, toho bytí, tak musíme vlastně opustit veškerý pocit, veškerou emoci, veškerou myšlenku, protože zatím vlastně se dostáváme do těch vyšších jemnohmotných pater našich vlastně životů a tím pádem se vše je schopno uvíc jako v pohyb i ten samotný život. Takže přátelé, nejenom, že vám posílám tu radost do toho života a věřte, že jsem právě tady proto, abych vám sdělil, že je možný se dostat z jakéhokoliv bodu, ať se právě v tuto chvíli nachází kdokoliv, kdekoliv. A říká si možná právě v tuto chvíli, no jo, ono se mu to povídá, tak věřte, že ať jste kdekoliv, z tohoto bodu je cesta. A kdykoliv opravdu stačí se rozhodnout. A ty jsi řekl jednu moudrou věc. No jo, že si říkají diváci, no jo, ono se mu to povídá. Ty jsi se taky prošel různými strastmi života. Dokonce jsem slyšela vedle ve studiu, že jsi prodělal i covid. Ano, dokonce, přátelé, asi zřejmě teda nějakým způsobem, ale víte, mnoho lidí se mě ptá, jak to vnímám tuto dobu. Víte, já ji vnímám hlavně pozitivně. No ty jsi úžasný. Protože už se dokážu představit, jak ležíš s covidem v posteli. Díváš se na televizi a si říkáš, to je úžasný zastaveníčko, konečně mám půlku čas si užít to zastavení. Už tě vidím. Ano, je důležité. Tak to obrátil v to pozitivno. Ano, a to jsou ty dvě reality, o kterých se vlastně bavíme. Je záleží, kterými chceme žít. Jestli budu nabalovat, dejme tomu jako žvejkačka, jestli budu nabalovat na sebe stíny, to znamená, furt se na mě budou lepit tyto věci, anebo vlastně vstoupím do nové reality. A když to řeknu takhle, samozřejmě my jsme tady v téhle hmotě, řekněme, že ten covid a všechno nějakým způsobem tady je, ale záleží, jaký frekvenci skutečně já vibruju. Tím ano. Pádem, vlastně, když já vibruju, tak se mě tyto věci, řekněme, nedotýkají. A to se zase vracíme k tomu srdci, k tomu modelaci, to znamená opravdu k té modelíně. To znamená tak, jak si skutečně ten život tvoříme, co dovolíme propustit vlastně jakoby naším životem tím, tak samozřejmě to se tam dostane. Samozřejmě čím víc záříme, to je ten ráj na zemi, o kterém nemusíme čekat, přátelé, na ráj až po smrti nebo až někdy říkat si, ne, ten ráj je právě v tuto chvíli. Právě v tuto chvíli ho já žiju. Já, byť to pro vás může znít bláznivě, ale to mi dal Bůh jako dar. Prostě tak to vnímám, že prostě... Nám všem to dal jako dar. Nám všem to dal akorát jako dar. Akorát ty ho vidíš a pracuješ s tím, žiješ to. Ano, a já hlavně nad ním moc nepřemýšlím. Jo? To úplně to nejlepší, ale... Protože ty prostě žiješ a raduješ se. Prostě žij. A tvoříš. A tvoří. A tím se to vlastně všechno uvádí do pohybu. A já vždycky říkám lidem, že to, co mysl nevymyslí, srdce vytvoří. To znamená, my kolikrát spekulujeme, analyzujeme a tak dále, jak bychom toto mohli udělat. A já vždycky říkám, nejlepší je rovnou skočit a začít plavat. V ten moment se ty podmínky začnou vytvářet. Ano. Já na ně reaguju přítomně. Aktuálně. To znamená, nemusím dopředu vymýšlet, jak to budu dělat. To vymyslí tady ten procesor. Ale ten, řekněme, on ani není schopen domyslet, jaký krásný věci se můžou udát na té cestě. A to je právě to úžasné. A vesměs 99,9%, když to řeknu, se vždycky udělou ty krásné věci.
Ale ty je taky hlavně vidíš. A vidíš je. Oni tam jsou a ty je vidíš. Takže řekněme, nechci bagatelizovat, ten covid samozřejmě je náročný. Na druhou stránku záleží, kam ho pustíme. Jako i v této době prostě můžeme, naopak, můžeme překročit práh, máme výjimečnou šanci se duchovně rozvíjet, máme čas jít nějakou cestou, můžeme věnovat ten prostor sami sobě, můžeme se dovnitř vlastně stáhnout, můžeme využít vlastně celý ten potenciál téhle doby. A naopak, jsme v úplně novém cyklu a záleží jsme nejenom jako lidstvo, ale jako vlastně každá ta duše. A záleží jenom na nás, jak to vlastně všechno pospojíme. Takže kdybych vám řekl, jako, jestli se mě něco dotklo, tak řeknu možná trošku na hmotě, a což já vždycky nepovažuji, já vám to řeknu tak ze strany, to převedu na nějaký ty peníze, dokážu vyžít i s korunou, ale dokážu vyžít i s větším obnosem. To znamená, to znamená, že tomuto já pozornost neupínám. Není to pro mě to podstatné, není to pro mě to důležité, protože jestliže jdu tou cestou toho srdce, to srdce je přenádherný světlo, to je obrovská brána ke všemu. A ona je schopná vlastně vás dovést tam, kam by vás to v životě nikdy nenapadlo. Já sám jdu tou cestou, a to mi je vlastně letos 41, a takže vám, lidem a sám sobě hlavně, už se věnuju více jak 15 let, takže a hlavně se zaměřuju na to srdce, protože, jak znovu říkám, srdce je prostě naprosto vším a je to přímá linka k samotnému božství, ale chci říct, že prostě ta cesta je v tom absolutně jasná, tím pádem se můžou stát nekonečné možnosti. A já zjišťuju za tu dobu, že srdce a Bůh mě neustále překvapuje krásou života. Vlastně, víš, co je to krásný, Alžbětko, že my musíme být vlastně připraveni na tu krásu. Bůh nám chce sdělit tu krásu, tu nádheru, tu lásku, že nás miluje, že nás obdarovává, že nám dává křídla pro to, aby jsme žili krásný život, ale je faktem, že musíme být na tu krásu připraveni. Musíme být připraveni na jeho křídla, protože já jsem vždycky říkal, že láska to je vzlet holubice, vítr je Bůh a on nás vlastně nese. A na to řekněme nesení, nebo na ten vzlet a na to, že letíme, musíme být vlastně připraveni. A je pravda, že jsme i ve výjimečné očistné době, že spoustu lidí ještě prochází, řekněme, určitou, jako, já to nenazvu temnotou, svými nějakými vlastními stíny, ale je to právě proto, že to je ta láska. Ono nás to očišťuje. A bez toho to nejde prostě. Jenom tak se můžeme posunout dál. A já bych ještě dneska to vymrštil, to video, ještě o kus vlastně dál. Vymrštil. Protože je to zhruba rok nazpátek, jsem měl takový přenádherný vymrštění a to mívám jednou za čas, kdy opravdu se dostávám, řekněme, do nějakých takových duchovních prostě plání, prostě čistoty a lásky. A najednou jsem si vlastně uvědomil, že máme výjimečnou šanci postoupit lidstvo opravdu někam mnohem dál. A teď spoustu lidí má tu potřebu, samozřejmě na to třeba být připraveny, že zkušenost musí být vždycky být vykonána dobrem a zlem, aby jsme pochopili, co je dobro. To je téma vlastně dnešního světa. Ale je třeba, že řekněme historicky a vývojově vlastně v duši probíhají procesy. A samozřejmě každý ten život a každý ty éry se nikam posouváme. A my jsme v tuto chvíli, je čas se připravit na novou éru. To znamená, ta duše vlastně, to je ten ráj, o kterém vlastně mluvím, nebude potřebovat ke svému vývoji zlo, nebude potřeba ke svému vývoji války, nebude potřeba, aby pochopila, co je dobro, protože bude žít v lásce. A láska vyzařuje jenom lásku. A teď vám někdo na to řekne, když jsem kdysi napsal ten článek, ale to není možný, protože
prostě ty k tomu vývoji potřebuješ to zlo. Není to pravdou. Je to jenom vstoupit do jiných frekvencí, do jiných dimenzí. A tam já jsem schopen to pochopit a žít to. Ano. Takže k tomuto bodu všichni směrujeme. Samozřejmě je tady lámání chleba v tom smyslu, že záleží opravdu na nás všech, záleží i právě na tobě, na tom každým jedinečným člověku, ať se nachází kdekoliv, protože všichni jsme součástí. A já jsem si to uvědomil hodně na svých cestách a jsem se posledních 5 let opravdu věnoval velkému cestování. Prožil jsem 5 měsíců v Barmě, rok na Srí Lance a projel jsem Jordánsko, Egypty prostě a různý další prostě země, Velikonoční ostrovy, Ameriku a tak dále a tak dále. A proč jsem to udělal? Protože je nádherný vnímat ty obleky, každý tý duše, ať je černá. Hmm. To znamená, myslím, ať je nějakým způsobem jiná barva pleti, ať je to jiná kultura, ať je to kdokoliv. A já jsem uvědomil si, že jsme všichni přenádherní lidský bytosti, kteří si zasloužejí lásku, že všichni potřebujeme spolu komunikovat, najít společný téma. I když se v nějakých tématech prostě nějakým způsobem můžeme rozcházet, tak přesto, ať jsme kdokoliv, ať jsme znovu kýmkoliv, ať jsme se narodili v jakémkoliv koutu naší země, jsme všichni obrovskou lidskou bytostí, která vyšla na tento svět a všichni, ať se nacházíme sice vzdáleně a přesto jsme tak blízko, tak všichni jsme jedním orgánem srdce. A to jsem si na svých cestách uvědomil, že já nemůžu soudit nikoho, ať je to kdokoliv, protože každý má právo na život, každý má právo odžít ten život. A ba naopak, tím společenstvím a právě možná tím, jak se v mnoha věcech rozcházíme, nacházet právě to spojení. Takže pro mě srdce je otevřený pro každou bytost a nevnímal jsem nikdy, že bych měl nikoho za něco prostě odsoudit, protože ještě si přátelé všichni musíme říct, a to já i sám sobě, protože vždycky je důležitá ta sebereflexe. Všichni se můžeme mýlit, všichni můžeme dojít k nějakému prohřešku, ale je důležitý, od toho tady jsme, aby jsme si ten omyl uvědomili. My nejsme geniální, ale k tomu všemu spějeme, ale je důležitý si přiznat veškeré ty omyly, přiznat si nějaký svý prohřešky a jít nějakým způsobem dál. To vnímám, že to jsou důležitý vlastně ty kroky na té cestě, že všichni jsme jeden velký důležitý orgán. Teď taková jediná taková zvláštní otázka. Jak ty se díváš, jak vnímáš lidi, kteří škodí, ubližují, třeba někoho týrají zvířata, týrají lidi, vypalují lesy. Jak ty se s tím vyrovnáš, když třeba si na cestě teď vidíš, jak muž týrá třeba svý zvíře, který mu pomáhá v životě? Samozřejmě jsem se setkal tím, jak jsem vlastně cestoval, tak třeba v Barmě, proto já vždycky říkám, že ženy u nás mají prostě ve své podstatě ráj a měli by si to v tom smyslu uvědomit, protože jsem projel oblasti třeba jako zakázaný a tam prostě ženy stavějí silnice, nosí na hlavě několik desítek kilo kamení, staví to všechno ručně, míchají vlastně asfalt, mají vlastně na den třeba $1 a za to všechno. A pak jsem taky tam navštívil sirotčinec v Barmě, kde bylo nějakým způsobem 180 opuštěných vlastně dětí. A my jsme tam nakoupili vlastně rýži, bramber. Dodneska jsem teda s tím mnichem propojený i na Facebooku, protože to mi rvalo, upřímně přátelé, to jde až teď po mně. I slzy do očí, rvalo mi to vlastně srdce. To se ti nedivím. Když vidíte... Zbídačelí děti, viď. A možná právě na spoustu těchto věcích právě tímhle odpovím. Ano. A teď jsem tam byl vlastně s Tondou a teď samozřejmě nějaký ty děcka byly třeba i nemocný a tak dále. A já jsem pochopil sílu lásky. V tom smyslu, že vlastně asi by tam mohl dojít nějaký třeba jako přenos, jako kdyby něčeho. Ale všech těch dětí, to mám někde na fotkách, mě prostě obestoupilo.
a vnímali vás vlastně jako Boha, za úplně vám dali něco, co vám nikdo v životě nedá, tu obrovskou vlastně lásku. Hmm. Ten moment tam bylo tolik lásky, co se nedá popsat. A já jsem ten článek někde zveřejnil a jedna slečna by napsala, že bych toto jako podporovat prostě neměl, že se jako musí jako ty lidi vystačit sami, že si pak zvyknou jako na příjem peněz a tak dále. A teď se vrátím právě těm... Ty jsi koupil základní životní suroviny, aby měli co tak, jíst. Tak, a teď je právě tady mnoho těch pohledů prostě toho vlastně zlá. Vnímáme ten systém, to zneužívání třeba právě těch žen, ale... O co já můžu jako lidská bytost vlastně udělat? Já můžu jenom zasít na to tou láskou. Mm-hmm. I když to bude třeba největší zločinec, jemu zřejmě něco chybí. Jemu chybí vlastně dostatek té lásky. A když já bych to, nebo mám s tím i zkušenosti jako v běžném životě, myslím tím, že čím víc ještě budu do něj rejt kudlou toho, co on sám vlastně vyzařuje, ano. Tím budu jenom nějakým způsobem pozbuzovat to větší zlo. Přesně. Ne. Já mu ba naopak mám otevřít tu náruč, přesvědčit ho o tom, jaká je on krásná bytost, jaká je on bytost lásky a jenom tím můžeme... Aby si vzpomněl, víte, aby si vzpomněl, aby dokázal změnit to vyzařování. Mm-hmm. Samozřejmě, přátelé, je to těžký. Úplně to chápu, rozumím tomu, ale je to jediná cesta, protože zlo zlem prostě vytloukat prostě nejde. A jestliže je probuzená bytost v lásce, tak řekněme, můžeme chybovat, proto jsem mluvil i o těch omylech, tak má povinnost je se snažit tou láskou obohacovat i tyto bytosti, i tyto lidi. Byť to pro mě může být taky těžký, ale nějakým způsobem je to jediná možná cesta. A věřte, že na těch cestách, a nejenom tady, ale i na těch cestách jsem prožil velké bolesti vlastně jako lidí, jak žijou, jak se dějou právě třeba různý znásilní vraždy, že jo, prostě a tak dále, a tak dále. Tak samozřejmě to s člověkem vlastně zamává, řekne si, proč Bože je v tolik lidech najednou tolik lásky a zároveň tolik zla. Vem si, že vlastně jedna neviditelná věc, my se takhle vidíme a přesto tolik zla, když se v jednom člověku veme, tak dokáže zničit strašně moc věcí. Ano, jo? Ano. A někdy i půl světa. Někdy i půl světa. Takže náš úkol je ti, co kráčí a mají na to tu sílu, opravdu jenom mít tou láskou. To je jediný mý poselství. Já o to neustále usiluju. A taky spoustu mi lidí říká, no jo, ale co když on dělá takhle a takhle? A já říkám, no ale já ho můžu jenom změnit tím svým vyzařováním. On se může jenom na mě podívat a řeknout si, a nejsem bezchybný, pozor, jo, pořád se učím. O tom to je. Ale vnímám tak, že jenom my sami můžeme být tím příkladem. A to se zase vracím, že duchovní cesta není nikdy o nikom druhým, ale je o nás samých. Vždycky jenom o nás samých. Protože jestliže já se v tom bodě nacházím, tak já to můžu vyzařovat, já to můžu předávat a tím, že to předávám, jsem tou cestou a inspirací, vlastně tekoucí inspirací pro ty ostatní, kteří si řeknou, a já jsem zrovna teď v posledních dobách měl fakt hodně sezení, kdy lidi mi říkají, jsi pro mě vlastně tou inspirací prostě a já zase říkám pozor, a to je ta moje pokora, protože já mám, myslím, dar a děkuju Bohu, že ho mám, že pokora je moje vlastně kamarádka, je moje přítelkyně a pustil jsem ji do svého domu, protože ona mě umenšuje. Takže čím víc by někdo o mě říkal, že jsem krásnější bytost a že jsem dokonal, tím víc se ještě usebírám do věce a říkám si, přátel, ještě tolik práce mám na sobě a o tom je to úžasný. Takže prostě je to o tom, že každý z nás je důležitý a čím hlouběji jsem v Bohu, čím hlouběji jsem, vlastně ten Bůh nám ukazuje jenom cestu lásky, ono to vlastně o ničem jiným není, ale je to o tom, že každý ten člověk se musí stát tím stožárem světla. Ano. Tomáši, ty často mluvíš o Bohu. A co takhle bohyně?
Tak jako... Ten ženský princip. Samozřejmě, tak jakoby je to vnímavý vlastně v tom... Ty se smyslu. Hodně obklopuješ Isis. Taky, tak to, kdybychom se vraceli, to se vracíme obrovsky do snad mých asi 25 let, jo. Takže se vracíme 16 let asi na zpátek, jestli to dobře počítám. Takže ano, u mýho zrodu stála vlastně, řekněme, bohyně Isis a já jsem opravdu procestoval Egypt, opravdu napříč, vlastně, kdy jsme měli pronajatý auta. Lidi, kteří se na to budou nějaký dívat, tak pochopí, o co jde, protože jsem vzal sebou skupinku 30 lidí a vlastně projeli jsme Egypt vlastně křížem, krážem od všechny ty chrámy a tak dále. A bylo to něco tak výjimečného, že tam se nám dokonce v tom ve chrámě Philae, což je zaznamenaný někde vlastně na videu, se téměř Isis zhmotnila. Takže tam se odehrávaly velice, těžko bych vám to popisoval, byly prostě tak mimořádné věci, že všichni ty lidi, kteří o tom vědí, si na to vzpomnou, protože to bylo něco výjimečného. A vlastně ta Isis, protože spoustu mých životů vlastně bylo taky v tom Egyptě, tak je to pro mě bohyně, která nejenom křídla dává, ale ona vám dá ty křídla vás dovíc do těch nejvyšších vlastně duchovních pater. A zároveň vnímám, že to je jedna z těch bohyní, která dokáže ovlivňovat vlastně samotnou fyzickou realitu. Je to bohyně, která dokáže překračovat vlastně tyto sféry a dokáže uvíct do pohybu spoustu věcí. To znamená, jak mně se to stalo, já jsem kdysi, co se vracíme, říkám, dostal takový vlastně zasvěcení od ní a šel jsem nějakým způsobem cestou, až jsem mohl předávat to zasvěcení vlastně ostatním lidem a kdo ho většinou dostal, tak jsem mu tak jako změnil vlastně život. Tak vnímám tu toho bohyni, že to je pro lidi, kteří skutečně potřebují pomoci v tom fyzickém světě. Mm-hmm. I třeba chlapům, kteří potřebují právě tam dát, řekneme, více té ženské energie, vnímat tu empatii, protože každý ten chlap může být, a to já se třeba pamatuju taky ze svých sezení, a to se vždycky tomu obrovsky směju, že vám přijde takový dvoumetrovej třeba chlap, že jo, prostě nabušený, když to řeknu ze srandy. A přesto on může působit tvrdě a přesto každý z nás touží vlastně po lásce. Jo, takže i ten největší chlap projeví tu slzu a i ten největší chlap chce milovat tu ženu prostě a žena toho muže prostě a tak dále a tak dále. Takže i si snímám opravdu, že to je ta nejkrásnější bohyně, kterou tak... Asi když jsme tady, jak možná teď, jak jsme o ní začali tak mluvit, tak ji úplně tak hluboce vnímám, že je propojena vlastně s náma a vnímám ji, jako že mi dává ty křídla do života. Víte, co je taková sranda, jak tady i sedíme, nepřipadá ti, že naše pohovka se skoro znáší? No skoro jo, je mi tady moc dobře, pokračuj, mojí si zdál. Ona v té době byla vlastně nejvyšší bohyní z Osirise. Ano, ano, ano. Nejvyšší bohové vlastně. Ano, ano. No. A je taky pravdou, že já tomu říkám takový zasvět, že jsme ve výjimečné době, kdy řekněme, těžko se to bude popisovat, se nám tyto reality vlastně spojujou. To znamená, že to staroegyptství jako kdyby božstvo rozhrnuje vlastně jako ten svět, to znamená, že se nám naklánějí mnohem jako blíže, to znamená, že ten, kdo skutečně už je v nějaký frekvenci vnímání, tak skutečně ta bohyně Isis jako ve své podstatě je téměř tady. Jo, jako řekněme, že kdybychom takhle otevřeli ty dveře, tak je tady. Takhle já ji vnímám. A myslím, že to je i o tom, že pak člověk cítí tu lehkost. To je, proč mluvím o křídlech vlastně toho srdce, protože řekněme to, jak když dáme vařit třeba polívku, že jo, tak než se to dostane do nějakého 100% varu, tak to bubla, až se to úplně prostě vaří. A to je vlastně to srdce. Jestliže vaří se, řekněme, to srdce, tak se nachází ve vysokých frekvencích, řekněme, ve vysokých frekvencích lásky. To znamená, že jak si zaniká vlastně tělesná vlastně úroveň, i když tady pořád je, ale ona už vlastně, my jsme někde výše. To znamená, že pak v tom životě, já vždycky se sám se sebe dělám srandu, to vždycky říkám i kamarád, nebo tak říkám, ty blaho, já se připravám, že furt tak jako levituju.
Jo, a je to tím, že necítím, nevnímám tu tíhu té hmoty, jako nesvazuje mě prostě, jo. A to vnímám, že právě i ta bohyně Isis tohle dělá, že ta nás na, jako nadnáší, pozvedá. A je to jedna z těch bohyní, kdybyste se neviděli s něčím, která dokáže poradit. Jo, to mám. Ale hele, já všechno můžu potvrdit, já ji taky teda miluju a můžu potvrdit i to, že třeba ty žiješ obrovský hojnosti, to by všechno proudí, protože na ničem nelpíš, nic neznásilňuješ a přesně nevnímáš tu tíhu té hmoty, ty si s ní hraješ, ty s ní tvoříš a ona ti krásně proudí. To je vlastně ta modelína, to se vlastně vracíme ano. zase naspátek, když teď se vracím trošku do toho dětství. Já jsem vnímal, takhle když dneska si trošku zavřu oči, neustále, byť to popisuju v téhle úrovni, ale není to úplně tak, že jsem neustále viděl světlo, nějaký zvláštní světlo. A vy si v podstatě to srdce, jako kdyby se nikdy neodpojilo, řekněme, od toho božího. Prostě neustále vlastně ten tluk, vždycky mě od malička vlastně, byť jsem byl pořád otevřený nějaký duchovním věcem, byť jsem si to vlastně vůbec v ten moment si toto tělo neuvědomovalo, ale ta duše ano, akorát se to musel nějakým způsobem poskládat. A je pravdou, že jak dlouho jdu tou cestou, tak skutečně umím vycitovat naprosto frekvence toho srdce, jeho naplnění. Proto já říkám, že i určitá přání, jak si musí vycházet pouze a z frekvence srdce. Ono to srdce to je schopné jako vyloučit v určitým, řekněme, duchovním prostoru a to se ve své podstatě rozrazí do té hmoty a v té hmotě se to ve své podstatě okamžitě jako stane. Jo? Já můžu říct, že to, co jsem si v životě přál, a teď jako nebudu, teď nikdo by mi mohl jako říct, a proč si třeba nepřeješ vyhrát, většinou jsou takový ty lidi, kteří vám řeknou, proč si třeba nechceš vyhrát 100 milionů nebo něco takhle. A tam je ta vysoký stupeň pokory a duchovnosti v tom smyslu, že my musíme jasně vycitovat své oblasti srdce, protože i srdce, tam je ta inteligence Boha, a to znamená, že my si můžeme myslet, že toto je pro nás to důležité, že to nás může spasit a to vůbec tak není. Mm. To znamená, jsou tam přání, jsou tam kódy do nás vložení, řekněme, je tam vryta cesta, každý tam má vryty, ale je umět jí do ní nazírat, je umět jí vycítit, je umět slyšet. A pak se jaksi ty věci stávají skutečností. Takže tam se zase vracíme k autentické přirozenosti a já tomu říkám průhlednost na průhlednost a de facto sebereflexy na sebereflex, úplně až jít do niancí, úplně se rozebrat do prosto dokonale. A tím člověk vlastně rozhrne tu cestu, je sám pro sebe vlastně transparentní, je sám pro sebe vlastně tou světelnou bytostí a tím pádem vlastně ty jako přání, které tam vlastně se stávají okamžitou skutečností. Takže já můžu říct, a děkuju Bohu, že můj život je právě ta radost a možná, přátelé, teď si třeba si no jo, jemu se to povídá. Já nemám negativní a pozitivní, mám pořád pozitivní a zkušenost. Negativní ve své podstatě, proč negativní? To je zkušenost. Jenom zkušenost, která nás nikam vede. Takže jestli já můžu říci něco, že se mi jako v uvozovkách negativního v životě stalo, tak to vždycky bylo úžasně pozitivní. Protože ty jsi to obrátil v tom pozitivno. No jasně. Ty jsi to bral tak, že to je třeba, dejme tomu, že něco starého se ukončilo, někdo tě od někať vyhodil a ty jsi říkal, dobře, tak já jdu jinou cestou a ona je třeba daleko lepší. Ano. A přátelé, ještě vám dám takovou radu, nikdy nelpěte na penězích. Nikdy. Prostě já jedu do koruny, do desetníky už nejsou, ale já vždycky jedu naplno. I když jsem někdy procestoval svět a řeknu, měl jsem na účtě třeba plácnu jenom na tu letenku a teď někdo by řekl, jo, musím si to ještě schovat, nebo tohle, co kdyby mě, já jsem měl vždycky do nuly. Prostě absolutně. Užil jsem si, užívám ten život naplno, ale víte, co je sranda? Když to dovolíte prožívat v té realitě, když to vlastně dovolíte to uskutečnit, protože tam není žádného strachu, ono vždycky to přijde všechno další. Mně se jako nestalo, že by něco vyschlo. Jo, to jako že by prostě, ba naopak, čím víc jsem jako do všeho jako investoval, ať je to web, ať jsou to jiné věci, já vždycky peníze jsem bral, jenom je to nějaká možnost, stvořili jsme to jako my lidi a ona nám má pomáhat nějakým vzdělávání, ona má pomáhat to naplnit tu cestu,
ale nesměl zákonitě vůbec na něj lpět, prostě užít tu cestu, takže prostě žít. No ti pak přijde ještě víc peněz, čím víc pustíš, tím víc ti přijde. Já vím, že to máš takhle zařízený, nastavený. A čím víc jsem měl, jako když to řekl ze srandy, jako na dřeň, jako by jo. Víte, já jsem užil vlastně tolik věcí, kdo vám řekne prostě, byl jsem na velikonočních ostrovech, kolik to vlastně stojí, ale víte, kdybyste viděli ze srandy, já jsem byl na Střílance, jak jsem koupil letenky a všechno se tak poskládá, že prostě to nikdy nemůžete vymyslet, prostě jo. Já jsem se hlavně nikdy ničeho nebál. A to vnímám jako jednu důležitou věc. Já jsem takový, že jak jsme se vrátili k tomu videu, já skáču, já nečekám, já prostě jdu. A myslím, že to je to zásadní. Protože tady někdo řekne, já mu řeknu, hele, tady je láska, tady na tebe čeká. On je tady a on tisíckrát bude přemýšlet, jak tam dojít, co všechno mu brání, že toto nemůže překročit. Mm-hmm. A přesto, kdyby se dostal do toho bodu, do tohohle vyzařování, tak je tady nejšťastnější a přesto tam třeba nedojde. Protože prostě mu brání těch tisíc dalších věcí pro to, aby to udělal. A myslím, že to je zase se vrátit do toho, do té transparentnosti, říct si ty indicie, ty věci, co mě charakterizují, kdo já jsem, kam já se jdu, je důležitý to sebepoznání. Mm-hmm. Tomáši, ty máš v sobě vlastně obrovskou důvěru. Není to teda jenom tvým úžasným, obrovským vnitřním dítětem, ale i ta víra. Ta tě, moc důležitá. A tím máš vlastně svoji důvěru a ta důvěra je vlastně obrovský pilíř, na kterým ty stojíš a žiješ. A proto vlastně ti všechno funguje. Jo, jsi se řekla, Alžbětko, moc krásnou věc. Přátelé, víte, my musíme důvěřovat i tomu hrnku a té vodě, kterou pijeme. A proč to říkám? Důvěra je moc důležitá. Důvěra v sebe, v tom smyslu, co konám. Mm-hmm. Protože vemte si, že máme... A důvěru v život máš taky, nejenom život. V sebe, ale v život máš. Ale tak vem si, když si to řekneme, přátelé, buďme krásně upřímní jeden k druhému v tom smyslu. To tělo tady prostě není vděčný a věčný. Ten Bůh nám ho dal na cestu ne proto, aby jsme se trvale tady usídlili, ale proto, aby jsme poznali, co je skutečně trvalýho v nás. To znamená, ta cesta toho těla je nějaká část, která má víc k naplnění, která nás má dovíc k tomu hlubokému vlastně poznání. A to znamená žít ten život, protože to tělo, každá vteřina nám ukrajuje z tohohle, já vždycky říkám, krásného těla, prostě další část a pořád to takhle běží. Až dojdeme do bodu, kdy vlastně se dostáváme do jiných vlastně dimenzí a úrovní. Ale to, co je ten život, to je obrovsky vzácný. Ty jsi vzácná, kameraman je vzácný, já jsem vzácný, všichni lidi. Ten život je obrovsky vzácný. Proto, aby jsme ho naplnili a ne proto, aby jsme v tom životě strádali. A to je o tom. A to je ta důležitá v tom, ta důvěra. Jestliže nemám důvěru v ten život, co já můžu, jenom když, co můžeme ztratit? Vlastně, když se jenom nic. I kdyby spadly všechny domy, i kdyby vlastně všechno, cokoliv, a my si můžeme tady namodelovat, co chceme, tak přesto všechno můžeme ztratit, takže smysl dává jině žít. Jako když se vrátím do řeky, vlastně do přirozenosti. Řeka taky pořád plyne, jenom my jsme ji začali stavit přehrady, aby jsme si vytvořili nějaký ve své podstatě nádrže. A řekněme, že rezervuáry svoje. A řekněme, že ta nádrž je takový to naše, ten náš strach. Kdežto, proč se nestát přirozenou řekou? A to je zase přirozenost, autenticita. A to je to srdce. A to je vlastně to je celý. To je ve své podstatě celý. Přesto, tak jednoduchý, přesto ta cesta byla každému z nás dána, ale přesto tak náročný pro spoustu lidí vlastně tuto cestu jako naplnit. A zase se vracíme ke každému kroku, lidskému kroku, protože když už jsme tady v tom těle, máme výjimečný okamžik se probudit. A to je na tom to nejkrásné. Vnímám toto, že posledně, přátelé, proto jsme dneska tady udělali i to video. Probuďte se, žijte, užívejte lásky. Prostě každá ta cesta každého z vás je důležitá pro nás všechny, protože všichni spějeme k nádherný a nekonečný prostě cestě lásky. A
láska je prostě naprosto vším, ta, jako, ta, tam není potřeba nic vlastně jako řešit. A Tomášku, prosím tě, ty říkáš probuďte se, co by se doporučoval lidem, kteří mají hodně těžkou mysl, hodně programů v hlavičce, hodně zavřený srdíčko, hodně s nějakým způsobem zavřený i vnitřní dítě. A teď se říká, co ten kluk tam mele, jak probudit se, kde se mám probudit, co mám probudit. Co by si poradil s tím hodně zabetonovaným lidičkám? Úplně taková úplně fakt banální a jednoduchá vlastně jako odpověď zní, že vlastně uklidit si, to znamená opravdu zastavit se. A to je možná i ten čas tady, ten jako ne furt jec, furt jako ten motor mít za play vlastně. Ano, i tady v té hlavě. I v té hlavě, ale co můžu já prvotně udělat, tak se vlastně zastavit. Zastavit, dát prostor sám sobě, svým myšlenkám, všemu, co mě vlastně trápí a dát tu hlubokou pozornost sám sobě. Mm-hmm. To je asi úplně to jedinečné. Zaposlouchat se sám do sebe. Mm-hmm. Zaposlouchat se do srdce. A možná jedna důležitá věc, kterou vám na to odpovím, vše vyžaduje čas. Co je čas? Čas nám byl právě dán k tomuto, ne proto, aby jsme jím plýtvali. To znamená, že ten čas je obrovsky vzácný právě proto, aby jsme ho věnovali tomu probuzení. My jsme si obrovsky spletli to, co je naše cesta. My to zasvěcujeme, když to řeknu, všelijakýmu honění za vším možným. To znamená, vytvořili jsme ten svět toho systému a jak jsme se odchýlili moc hodně od své vlastní jako kdyby přirozenosti. Takže vůbec člověk se musí zastavit vůbec té samotné cesty, aby vůbec pochopil sám sebe. Takže on těch kroků musí udělat vlastně víc, aby se přiblížil k zaposlouchání sám do sebe. Takže zastavit se, uvědomit si vlastně, co se ve mně děje, proč mi pořád pracuje ta hlava zbytečně a tak dále. Potom? Potom určitě prostě jako, no, stišit se a ve své podstatě jako pořád, myslím, vyčkávat sám na sebe. To znamená hned se nevzdálit sám od sebe, protože jestliže jsem věnoval, anebo věnovala, je to jedno, když to máme z pohledu těla, ale v duši je to jako kdyby jedno, mnoho životů, protože musíme si říct, že nějaký duše více schlížejí do hmoty, protože jsou připoutáni k té hmotě, o to samozřejmě, řekněme to, pochopení sebe samotného a vnímání toho se může být zdlouhavější prostě proces. A zase samozřejmě pro člověka, který zase je víceméně jako otevřen výše do těch duchovních sfér a jenom mu to nějakým způsobem hapruje v tom těle, se může ten proces více urychlit. Ale tak opravdu záleží na každý ty individualitě té duše, čemu věnovala tu pozornost po mnoho životů a v tomto životě. Takže ono, jako můžeme říci, že všeobecný pravidlo téměř jako kdyby neexistuje, ale existuje v tom stišení. Určitě. A on se stíší ten člověk a zjistí, že je plný strachu. Všeho možného. Že se bojí a lekne se sám sebe. No, dobře. A co s tím má dělat? No, s těma strachama? A tak tam úplně jednoduchá věc. Buď si bude dokázat poradit sám, což někdy není úplně jednoduchý. To znamená, že je začne pouštět, začne je prostě ignorovat, nebo co s tím? Tak pouštět, ale pouštět, pouštět, ale na druhou stránku, řekněme, nějaký použiju teď tady nějakou analýzu, nějakou sebereflexi. Proč vlastně se bojí? Proč se vlastně bojí? Z čeho tyto věci vycházejí? Protože si musíme říct, že je tady něco jako nazbíraný vlastně charakteristika nějaký osobnosti, to znamená to, co já jsem schopen nazbírat v tomto životě, ale pak je charakteristika duše. A to znamená, tam opravdu záleží na tom, co já, jako, odkud vlastně, z jaký vrstvy vlastně já to beru. A řekněme, když přicházíme, řekněme, tou duchovní cestou, tam o nic jiného nejde, než my se vlastně neustále očišťujeme až do té krystalické vlastně, řekněme, fáze. Takže ta cesta je jenom o neustálém vlastně očišťování. Takže ten člověk v podstatě by se neměl vzdalovat a jestli se vyleká, měl by teda vyhledat nějakou pomoc, pokud si nedokáže poradit sám, protože někdy to opravdu může být zapletený tak, že to pro toho člověka může být fakt náročný. Takže rozhodně naslouchat sám sobě. Pro mě, přátelé, já vím, že to bude
mně to jde jako od malička, možná i cítíte ten proud té lásky, protože fakt vám ho tam posílám jako naplno. Jako jo. A pro mě určitý ty věci jsou už tak přirozený, že prostě je prostě jenom dávám, vyzařuju a tak dále. Takže... Jo, a já to jenom dokončím, protože vím, že taky nás budou sledovat lidi, kteří ještě tak daleko nejsou jako ty. Takže když jim vlastně ty radíš, aby se vlastně zastavili, zjistili, co v nich není v pořádku, snažili se to pustit a nějak se s tím vyrovnat. A taky, abych to uzavřela, zase se vrátíme k tomu mnohem lepšímu. Vlastně tím, často se lidi ptají, jak se mám otevřít srdce. A ty mluvíš často o dávání. A o tom to je. Jak začneš? Protože vlastně to srdíčko zavíráme tím, že pořád na něčem lpíme. Něco si držíme, nechceme dávat. A tím si zavíráme srdíčko, prostě začít dávat, viď? Dávat! Nejenom lásku jako takovou, ale i tu hmotu. Nebát se to nechat proudit. Dávat pozornost, dávat péči, viď? Být vlastně láska je vlastně, řekněme, láska i láskou v pohybu. To znamená opravdu jakoby prostě... Ve všech formách. Ve všech formách a aspektech. To znamená, ale je tam, než vůbec se člověk asi do té fáze dostane, tak on bude muset vlastně přestoupit mnoho stupňů, protože si musíme říct, že máme tady. Já bych možná dneska poodhalila, nebo příště až někdy, protože to by bylo hodně už někdy. A my se ti zase rádi poznáme. A to už by bylo úplně někam jinam. Ale opravdu musíme si říct, že říkal to i kdysi Ježíš prostě, nebo on říkal takovou krásnou věc. Vem si, že každý máme přenádhernou komnatu. Víme, všichni mluvíme o lásce, víme, co je láska. A přesto jsme ji tak pořád vzdálení, jo? My všichni tady o ní mluvíme, ale vlastně ve své podstatě pořád vlastně jsme ji vzdálení. A tam je taková jedna krásná věc, kterou já jsem pochopil na té cestě. Teď přesně nevím, jestli to říkal Ježíš, je to úplně jedno, ale spíš to přirovnání. Budou tisíce lidí chodit kolem srdce, však z toho tisíce jeden vstoupí. Přesto tak vzácná cesta to je, přesto tak bohatá pro všechny je, přesto tak náročná tam vstoupy, protože tam se mění vůbec samotná ta lidskost. Musíme si říct, že ta láska vlastně nás veme i do té, řekněme, do té bolesti. Do bolesti sebe samotného, do utrpení sebe samotného, protože vlastně... Zranění, protože ta láska z nás vlastně tyto věci chce smít, ano. Ta láska nám chce pomoct. A takže vlastně my, jak vstupujeme do toho srdce, tak můžou přicházet i tyto jaksi traumata, kterých se můžeme vlastně leknout, ale ona je proto, aby nám vlastně pomohla, aby z nás je vlastně vytáhla. A proto spoustu lidí, a taky samozřejmě to srdce, já tomu říkám, že máme tady kolem spoustu kouzelných třpitek. Ta hmota nám přináší mnoho kouzel. V tom smyslu, spatříme ten se, chceme tohle, chceme tamto a pořád se vzdalujeme to srdci. Tam je jedna krásná věc. My jsme sem nepřišli jako jíst hmotu, my jsme sem přišli jíst ducha. My jsme sem přišli pro duchovní věci, ne pro hmotné věci. To je právě to, že proto jsme to tělo dostali na krátkou chvilku. A proč? Aby do duše se neustále otiskovala ta krátkodobost té hmoty, ale aby se v ní vlastně rozkvítala ta trvalost, kdo my jsme. To je právě to úžasné. Jakoby. Proto zase se záleží na každém tom kroku, jak se vrátím na začátek, upamatování si předchozího života, což se mi podařilo, protože na tom pracuji už mnoho životů a tento život se mi podařilo, že si pamatuju prostě, kde jsem fakt skončil, kde mám začít. A to je o tom, že neustále běží ve své podstatě ten vývoj. Takže je to opustit sám sebe pro něco velkého, pro lásku, pro život, pro krásu. To je to, dávat, ale dávat se vším. Jo, ono to zní jako fráze, ale to dávání znamená, pokud vychází ze srdce, je to určitý stav, je to určitý druh energie, prostě, jo, která se prostě sama dává všim. Vlastně řekněme do života, tady nehraje roli vůbec nic, mý ruce, nic, prostě dávám se. Dávám se vším, kdo jsem, já vždycky říkám, Bože, dávám ti každý můj dech, každý mrknutí mýho oka, každý tep mýho srdce. Dávám ti každou svoji buňku, dávám ti každý svůj orgán, dávám ti celou svou cestu.
protože vše je tvoje. A to je to osvobození. Jenomže na to člověk je třeba, aby dozral, protože nic mi nepatří. A to je vlastně to krásné, takže opravdu vstoupit do těch blahodárných energií. A kdo tam už vstoupí, tak už pak ví. Takže překročit spíš tu vzdálenost mezi osobností, egem a různými nazbíranými věcmi a přiblížit se vlastně srdci, které rozstaví ve své podstatě to všechno, kdo jsem, a stanu se jenom čistou energií. Tomášku, moc ti děkujeme. To je nádhera. Děkujeme. Já taky děkuji, já mám takový ještě krásný poselství na závěr. Ano, děkuji. Víte, přátelé, láska je tím nejkrásnějším světlem. Pokud v našich životech zanecháváme stopy lásky, jsou trvalým majákem a světlem nejenom pro ostatní, ale pro nás samotné. A je to tím, že láska pozvedá ty další, a že když my vyzařujeme lásku, tak se vlastně vracíme do budoucna, třeba příště, do těch našich stop a znovu vstupujeme do lásky. Takže zanechávejme ve svých životech stopy lásky, protože jsou trvalým majákem pro nás samotné, pro nás všechny. Děkujeme. Já už nemám slov. Mějte se moc krásně. A já děkuju, že jsme se potkali. Já taky.